Přátelé, jsme v Tulip Experience Amsterdam. To je místo, kde jsou všechny tulipány takhle na jedné hromadě a vy si tady můžete procházet, můžete si je prohlížet. Vstupný tady je 9 euro, v té ceně máte i balíček tulipánů, které si odsaď můžete odníst. Najdete tady i obrovská pole tulipánů, hyacintů, takové ty, co znáte z těch propagačních materiálů. Jsou tady veškeré druhy tulipánů, papouškové, liliové, klasické, dubly, královské, všechno najdete na jednom místě, jsou popsány. Je to skvělé místo, vstupné, stojí 9 euro a můžete se ho tady užít celý den, jsou tady atrakce pro děti. Vevnitř je muzeum tulipánů, jsou tam stroje, které se používají při pěstování tulipánů, jsou tam nástěnky, kde je popsaná historie pěstování tulipánů. Určitě, pokud chcete na jaře navštívit Holandsko, tak nemůžete Tulip Experience Amsterdam vynechat. Mějte se krásně, přátelé.